Bezdrátová myška, jako je například Logitech G604, je prostě základ. Jednoduchý přenos a instalace na akci je úplný dream a do toho jedna AAčková baterie mi vydrží až půl roku hraní. A senzor je samozřejmě přesnej bez jakýchkoliv problémů. Pro připojení k počítači si můžu vybrat mezi Bluetooth a raketově rychlým Lightspeedem. Myška Logitech G604 je celkově příjemná myš, která mi dobře padne do ruky. Navíc je odolná, takže s ní můžu házet dvoustěnové k***. Sorry, já jsem se tam ztratil. Osobně si myslím, že jednou z největších výhod téhle myšky je 15 programovatelných tlačítek. Já na tom mám Push to Talk a Edit ve Fortniteu. Logitech má ve své nabídce spoustu dalších myší, já vám ale doporučuji tuhle.